čtyřletých píseň. 4leté písně dle pořadí nástup na dovolenku. Se to zvrtne a... Takže si představíme 14. Kristna Ebole, 15. Gazal 26 Gerda, 16. Hana, 17. Harmonie, 18. Signorina, 19. Kariša. Kdybyste se podívali nad tím, že tato kategorie je natolik bohatá oproti kategoriím písniček 1 a 3, tak je to tím, že jsme vypsali jako svaz, že pokud se účastní národní přehlídky klizny nezapsané do chovu a zde budou zapisované, tak budou mít startovné 0, což potěší a proto máme tak početné kolo těchto 4letých píseň. Tak se nám klizničky představily a zůstane nám mezi břevny klizna 14 Ebole. Ostatní odstoupí stranou, zde nemáme fado, tak prostě překážkám. Tak, klizna Ebole po 1696 Jusuf 4 CZ Jogas, to byl, nebo je import z Rakouska. Sám otec je po CZ Jusuf 3, který v Rakousku působil jako Joshua. Ten je synem Jusufa 7.4, který fungoval v Dánsku jako Jusuf 1 a ten hřebec v podstatě zachránil tuto linii, neboť splodil 3 syny. Jeden působil v Čechách, jeden v Norsku a jeden v Rakousku. Maminka Jenny po Kohejlan 5 z maminky Julky. Tam klizna Julka, babička této Ebole, byla v JZD Přestavlky na východě Čech zařazená jako produkt cílené plemenitby pro malé športové koně. Po domluvě s předsedou tohoto JZD jsem všechny klizny zbývající šágy a plemene odkoupil. Vesměs to byly klizny minus variant, ale ta klizna Julka měla 152 cm, ale 200 přes druh, jenom 19 na holení. Ta je vlastně pramátí této klizny. Ta byla prodána dále knížepánu Lobkovicovi, který vlastnil v té době i to řetězce Kohejlan 5. A tahle klizna je vlastně, nebo matka je jeden z produktů knížecího dvora. Babička z otcové strany Gazméne je přes 5. generaci na Gazala 7, tam byla vysoká ušlechtost a tvrdě to tam opravdu prosazovala prababička až po toho Jusufa 4, který působí nyní u Muslů v Tetěticích.